naší populační zákonů roste určitě daleko rychleji než i ostatní národy, nestačí ho dosáhnout těsné hranice. A proto my jsme v právu. Žádáme více místa, kde by se uživili otcové našich dětí. Hurá! My jsme v právu. Žádáme více prostoru. Byli nuceni zmocnit se na účet národů slabších a upadajících. My jsme v právu, jsme kdykoliv připraveni hodit na váhu děj výkvět svého národa. Ano! Naši vládce volají mládí. Naše nádherné a statečné mládí. Které už čeká jenom na příležitost, aby na hrotech svých mečů přineslo svému národu nové, větší a širší hranice!